to zkusím schválně sám, jestli jsem schopný z toho číst. Tak, 0 je tohle žlutá věc. 1 přeskočím. Jo. Jdu na 2. Ukazováčkem teda na třetí strunu od spoda. Raz, dva, tři. Přesně tak. Teďka třetím prstem na třetí pražec na druhou stranu od spoda. Jasně. A teďka prostředníčkem na druhou, na první strunu od spoda a druhý pražec. Wait a minute. Yes. Yes, takhle. A teďka nebrnkej tu Ečkovou strunu. To tam nepatří. Takže bavíme se o kardu D, kam nepatří Ečková struna. Takže hraju směrem dolů. Jo, dolů. Teďka ty. Geniálně. A musíš víc zabrat. Víc zabrat, víc. Víc tlačit jako víc dozít. Tlačit. Přesně tak. Vždyť to bylo lepší. Krása.